A toto je prosím motorkářský kuřácký koutek. To jsou oni. Honda Pionýr. To máš víc než já. Správně namazaný řetěz. A dotažený hlavně. Já vím, co bylo toho víš, no. Servis. No, tak se, natoč si to. Strajky, jsou LMK, ještě jedna LMK, zapíče, mladíme jako všechno. Máte náhubky? To budu vyklepanej. Jenom na jednom laně je to kutkovaný. Tak dej chytaj, máš otevřenou. Já nemám otevřený okýnko. Zůstala kabina stát mimo stanice, vyčkejte v klidu.
To je jasný. No ne, bude vlastně vylejší. Moc hluboký není. To všechno. A ona tam sama nějak spadne. Tamhle dolů můžeme jít ještě. No, určitě. Myslím, že to bylo drahé, je pravě.